Dneska jsme se s Radim připoutali k sobě řetězem. Můžu se zeptat, proč mě táhneš pryč? Tak jako, aby se musel chodit, ne? Jo, tak já se přitahu, já se, díky. Tady vidíte, jakým způsobem to funguje u nás v práci. Rady mě prostě táhne k sobě, vždycky. Rady je takový slunce. Jo, panetka. OK. Celá tahle hra je parkurová a for je v tom, že jsme přivázaný řetězama, takže když jeden z nás... Počkej, neměli bychom se tady o to zaseknout? What the fuck? Tě půjdu nahoru, vole. Ty mě taháš nahoru? No. Co když mě teď pustíš? Jo. Ah! Jo, chápu. Asi mě můžeš držet? Asi mě můžeš držet? Kámo, co jsi to zase vybral? Pomoc? Pomoc? Dobrý. Moment! Ne! Hop. Musíme spolu, jo? Ne, Hop. Takže to je dobrý, takže my jsme vlastně jako checkpoint toho druhýho. Jo. Pojď, ty vole. Kámo. Kámo, tak to je jednoduchý, ne? Koordinace, ty vole. My jsme absolutně v klidu. Jo, a my jako prostě tohle je peklo a my z něj jako utíkáme. Ano. Takže prostě to je... Jasný, rozumím. Klasický rat race. Rozumím tomu. Jsme dobrý, vole, zatím. Jsme úplně v klidu. Je to jednoduchá hra. Kde tady je něco těžkýho, reálně? Zatím tady není nic těžkýho. Ha! Musíš jenom dávat pozor na tu dílku toho chainu. A co dělá tady ten laser? No, dá tě do hajzlu. Jakže tě zabije? Ne, schodí tě dolů, což je ještě horší. To je podle mě horší. Držíš se, jo? Musíš se držet. Space jo, takhle. Ale easy, kámo. To je jednoduchý. Jak to je vysoko? To je beginner cross. Ježišmarja, já to už vidím. Já to už vidím. Co je tohle za díra? 3, 2, 1. Ne. 2, 1. 3, 2, 1. Ty kráso. Ty. Zpátky. Proč dáváš zpátky? Proč jsi chtěl jít zpátky, vole? Protože jsme byli nad tou původní platformou, my jsme každej mířili jinam. A jdeme. 2, 1. Pojď, let's go. Easy. Jednoduchý, tady skrz... Pojdeš. Skrz díru. Proč jsi starý pán? Protože já jsem starý pán. Jenom nemáš vlasy, ale jsi pořád mladý. Ne, musím jít na druhou stranu, vole. Proč? Tady nic není, tady je žebří. To a zkratka. Já jsem speedrunner. Jaká zkratka? Ty seš takový speedrunner, ty vole. Já jsem kámo speedrunner. No. Ježišmarja, takhle on se vypadá nechutně. Jako, počkej, to bude těžký. Moment. Ale já tě zase... No, přesně, vole. Tady chceš jít, jo? No ne, tak ty jsi pochytl klidně doprava. Nechoď za mnou jak ocásek, prostě. Nechoď za mnou jak ocásek, když máme... Ty, kámo, ty seš úplnej magor. Ha, ty krás, ty Počkej. Kam jdeme? Jo. Jo. Jsi špatnou cestu. Skočím, jo? Chvílí. Skákej. Co děláš? Půlni mě. Ne! Proč jsi mě nepůlnul? Neudržím, protože ty mě taháš. Kdyby si řekl padám, tak bych tě možná udržel. No a jak bys mě udržel? Co mám zmáčknout? Ečko, I. Aha. Padám. Tak se narovnej. Padám, už ne, dobrý. No, vyskoč tam. Padám. Ty magore. Padám. Vyskoč tam! Já se snažím. Ty máš nějakou retardaci. Dobrý, jsem tam, ježišmarja. Jsem čekal na tebe. Aha. Krás, teď se mi stáhnul dolů zas. Teď kam rovně? Počkej. Ne, doprava. Doprava? Trady! Proč?
Protože ty se táhnul, kámo, že jo? Proč? Musíš počítat s tím, že jsme společně, musíme chodit spolu. Ježišmarja, Moment. Můžeme přeseknout ten řetěz? Nemůže přeseknout ten řetěz, o tom je ta hra. Nepůj, proč mě půjdeš teďka? No. A padám. Ty seš. Jo, ty taky. Držíš se, jo? Jo! Pořád se držíš, jo? Počkej, já se tady... On občas nechce prostě se chytit. O, já se plnu. Drž! Drž! Dobrý! Držíš se, jo? Jo. Tak 3, 2, 1. Okej. Tak, pojď. Ne! Teď to jsme nemohli stihnout, vole! Pojď na ten dolu. Ty! Máš to? Nemáš. Škoda. Já jsem se sklouznul. Dobrý, jsme v klidu, jsme dobrý. Jsme v klidu. Jsme dobrý. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Dobrý. Tak, a řekneme si, počkáme. Ten další, jo. Tenhle jo, teď. Jo. A jdeme. Nice. Easy. Bylo easy. Jak dva cheesy, ty vole. Velmi dobře. Velmi dobře, už jsme skoro tam, jsme skoro dohráli podle mě tu hru. Jo. Nebo ne? Jo, jasně. Nebyl to len to tutoriál, že ne? Ne, vůbec, samozřejmě, že ne. No tak dobrý. No počkej, hele, jo, tady další bodáky žibří. Tady jsou. Oni mají nějaký interval, vole. Počkej. Netáhni mě! Ty kráso! Musíme najednou. Teď. Tady. Ty vole. Já za to nemůžu, tady. Já jsem prostě pomalejší, já mám nejpomalejší postavu. Tam je jakoby pomalost postavy. Jo. Teď ne. Padáš no. Nebo? Jo. Zvedneš mě, přitáhneš to prosím. Dík. Tak pojď, budeme v sobě bugnutý a půjdeme najednou. Počkej. Teď. To asi nestihneš. A tohle je fakt jednoduchý. Stačí jenom, počkáme. Jo. Stop. Jdeme. OK. Čekáme. To byl... Jdeme. Ne, čekáme. Počkáme. Chříš. Jdeme. OK, let's go. Úplně v klidu. Let's go. Úplně v klidu. Dali jsme nejjednodušší část, podle mě, jako. Easy, ty vole. Jako, ono to mělo být easy. Dali jsme fakt jako nejjednodušší část. Líbí se mi, že prostě můžeme být takhle krásně v sobě. Hned se cítím prostě líp. Jo? Ne. Houpačka, pojď. Skáčem, 3, 2. Teď. Dobrý, to bylo. Drž. Počkej. Teď jsem skoro spadl. Nechápu, protože jsi tak pomalej. Kam teď? No tady. Aha. Dobrý. A? Já jsem se chytil něco špatného. Dobrý. Kledu. Chytání teda občas. A to není tak těžká hra, to je dobrý. Jo, to je easy. To je easy? Ne. Pojď. Dobrý. Tady po žebříku nahoru? Po žebříku? Tady. Kam to vypadá, kdybychom to měli natrénovaný? Jak kdybychom to hráli už xkrát. A tohle je ten nejlepší level samozřejmě. Tohle to není held difficulty, ale je to prostě jenom... Přijde tady jako víc levelů. Samozřejmě. Hop. Kráso. Dobře mi. Počkej. Víme, že to je sem? A kam jinam? Tak jo. Rovnou? Musíme... Tak. Počkej. Hold jump. Jo. Drž. Dobře. Drž nás. Držíš nás. Držím nás. Tak jo. Dobrý. Držíš nás. Jo. Drž nás dál.
Je to dobrý. Je to dobrý. Drž nás dál. Nepřestávaj nás držet. Nepřestávám nás držet. Se líbí, jak padáš prostě. Nice, auto. Takže to dobrý. Kámo, co děláme s tím autem? Já řídím. No tak jo. Můžu skočit? Jo, proč ne? Nice. Kámo, skill test. Normální skill test, to je v pohodě. Kámo, hlavně nepadej s tím autem, tohle není tak hard. Dobrý, jsem v pohodě. Takže tady nemám spadnout, někam říkáš. Ideálně. Ne. Dobrý. Ty vole, ty máš štěstí, že nás to zaseklo, kámo. Jak štěstí, to je kalkulovaný všechno. Jo. Dobrý, na první pokus. Jo, ono se to přidrží a dele. Kámo, co děláš? Honzo, co děláš? Dobře. What the fuck? OK. OK. A po cestě spát... Ne. To je random. To je random. OK. Dobrý. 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 Skok? Ne! Jo, držíš. Jo. Ty kráso. Ty kráso. Tak jsme se spotili ruce hrozně. Mně se taky strašně potí ruce z tady toho. O, co děláme tady? Jo, že se musíš polapnout. Jo, aha. Ježišmarja. Jo, aha. Nahoru, dobrý, tak. Teď znovu nahoru, rychle. Dobrý. Zpátky, zpátky, zpátky. Nahoru. Nahoru. Já nemůžu se přitáhnout. Já tě budu držet. Hele, teď tam budeš mít tu platformu, tak z ní skoč. Kamo! No tak! Prostě jeden nebo druhý se nemůže přitáhnout, kámo, to je hrozný. Tepluju. Jo, dobrý, jsem tam. Tak a tady. Hop, whoop. Nice, ty jednoduchý. Dobrý, ty vole. Kamo, víš, že se taháme navzájem, jo? Kamo, ale jsme v tom fakt dobrý, jako v té kooperaci. Jakože... To bylo jenom trk pokulhávalo trošku, ale jinak. My nemusíme mluvit, ale chápem, co děláme prostě. Je. Pojď. Dobrý. Sný. Easyčko. Kamo, my vypadáme, jakože jsme brutálně naskillený. Pojď. Kam, oh, shit! Kam? Jo? Máš jo? To? Hele, ale kam teď? Co teď? Co teď, no. Tak jo, tak teď berem. Hop. Hop. Čekáme. Hop. Hop. Čekáme. Hop. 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 Dobrý. Co je tohle? Jo, tak musíme, jo. Jo, to je na čas. Hop. Hop. Tak to je udělané schválně, aby se tam zasek, kámo. To je dělaný tak, abys, jakoby... Že když to budeš zaseknu, jakoby no, dělat jinak než takhle, takže to plně nestihneš, co? Počkej, ty vole, proč je to... Dobrý! Dobrý, jsme tady. Dobrý, tak to bylo jednoduchý, ježišmarja. Hop. Dobrý! A hop! Kámo, my jsme dvojka, ty vole. Kámo, jednoduchý, naprosto jednoduchá hra. Co je tohle? Výtah. Proč netahá? No, hlavně nevystupuj brzo, vole. Abych tě nemusel zase tahat. Já chci vystoupit už teď. Proč? To nic není. No jen tak? Jako... The Whispering Vault.
Kamo, netahej mě, vole. Já tě uzemňuju jenom. Můžem plavat? Můžem. Můžeme se potápět? Jo, musíme. Aha. Máme nějakou podvodní výdrž? No, asi ne. OK, tak to bylo easy. Nebo to je na takový jako že začátek intro, vole? O, to si myslím, že bude začátek intro. Nejspíš. Tady ty výtahy, ty vole, jsou tak pomalý, kámo. Jsme na 500 metrech, v kolika metrech začíná nebe? No to je ta první část, čemu koukej na to, že jo? Vidíš to? Že my jsme teprve v první části, že to všechno, co jsme dělali, byl tutoriál, kámo. Ne. To mi neříkej. Já tady jsou tlačítka. Já myslím, já si zmáčknu vůbec, co? Nebo všechny v nějakém čase. Asi jo. Ne! No. Máš je? Tam ještě tamhle. Dobrý. Jo, tady se to vidí. Dobrý. Tak, jízíčko. Easy. O, ale jo. To, jo, jo. No se to furt totiž jako načítá ten vršek mi přijde. Bacha, stop. Jdem. Dobrý. Počkej, počkáme. Bum, jdem. Jde hrozně dolů, jde teda pomalu dolů, že jo? Nehorázně. OK. Aha. Aha. Ale podívej se, kolik jsme to už prošli. Je! Jsem v pohodě. Dáš mě? Jo. Jsem se nevšiml, že tady vůbec nic takového bylo. Tak to nemůžeš všimnout, vole. Jednoduchý... Nekoukal jsem se. Tak ty vole, no. Tak hop. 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 Co to bylo? Jo. Proč mě to sundalo? Jo, to byl ten laser. Okay. Takže musíme skákat jakoby do dálky. Takže budeme tady vzadu. A hop. Jo, vidíš? Jo. Dozadu, dozadu. A hop. Yes. To bylo zbytečný, ale... Tak se jenom jako projedem, že jo? OK, dozadu. Jako co budeme riskovat, že čtyřikrát prostě se dotkneme laseru, ale... Jaký? Jo, Titan. Ale jo? Dobrý. Jo? Jo, je to správně. Dobrá práce. Easy. Easy. Prosím, hlavně už napadne... Já jsem spadl. Ečko, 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 Ečko. Ty vole, já jsem nemůžu prostě to. Kámo, já jsem to fakt zkoušel, já jsem prostě propadával na jednu stranu, na druhou. Do hajzlu, ty vole. Ne! Tak jdem. Ty kráso. Kámo, jsem se narodili pro tohle. To no. Okay, tak a co je tamhle ten jakoby strom s tím ohněm, není to jako checkpoint? No. Je a možná, ne? A proč bychom chodili tam, že jo? No protože bychom jenom museli tady to přeskakovat znovu a znovu. Ty kráso. Jsi tam? Jí. No tak to vůbec to je bullshit. Dobrý. Dobrý. To podle mě totiž je checkpoint, že když bys jako to nechtěl dávat celý. Co to je za majský talíře tady? Ty kráso. Nebo si myslíš, že to není checkpoint? Nevím. Nechceš to riskovat? Nechci to riskovat, kámo. Dobrý. Ty vole, dobrá práce. Myslím, že je, že teď když spadnem, tak se probudíme u tohohle. Zatím to není tak jako těžký. Není, dá se to. Jako čekal jsem, že to bude možná jako něco větší bolest. Jako pořád jsme v těch easy částech teda, jo. Tady vlastně jenom ty vole. Slušný.
Slušný, dobrý, jo. Sklouz, tak se to sklouzlo. Ale úplně jakože jdeš rovně, nebo se ti to zdá, že jdeš rovně. A najednou loop. Spadneš. Tam se to bude zase checkpoint, si myslím. Easy. Doufám, že to nebude podvodní bludiště. No, samozřejmě, že. Díky, že jsi to zakřikl. Promiň. Tady? Ne. Taky ne? Taky ne. No tak tady. Jo. No. Ty vole, kluci koumáci. Nahoru? Ne? Jsem... Ne? Nebo jo? Jo, aha. Jo, tak... Jo, tak ne. Jsou slepá ulička, vole. Když se tady dalo jít doleva nahoru. Jo. Do prde... A? Dobrý, jo. Dobrý. Jednoduchý bludiště. A nebo dolů. Ne! Drž se! Ne! Já chtěl vám držet pod vodou, Honzo. Yes, a jenom pozor, ono tam totiž táhne. No tak... Jdi rovnou nahoru. Nevidu. Ty kráso, co je tohle? To je první checkpoint, kámo. Není, ne. Myslíš, že je? Jo, kdyby se jako nečítovali, že jsme... Teda, používali... My jsme nečítovali. Věc, že jsme nedali highest point. To znamená, že tady to začne být teď jako těžký, nebo? Nevím. No, prostě jenom autor nemá rád checkpointy, že jo? To je taky možný. To je taky možný, no. Já se vždycky říkám, ty krásu, tak než se dostaneme takhle vysoko, jak to bude trvat. Jo. Ty běž nalevo, já jdu napravo. Teď. Kamo, ty nechápeš strany? Ty jsi řekl, že mám jít doprava. Ne, že ty běž... Ne. Tak pojď. Tak pojď. Dobrý. Wow. Woo! Kam? Honzo, dobrý, tamhle. Počkej, tamhle kam? To vidíš. Kam? Tady rovně. Zpátky. Ty kráso, nechápu, že já jsem neviděl kam. To není tak těžký. Hop. Honzo, ne. Já jsem v pohodě. Ty kráso. Počkej, stop. Jabadabadum. Super. Pojď, tahej mě. Dobrý. Nice. Dobrý. Dobrý. Počkej, cože? Moment, ať se nevrátíme zpátky nikam. Jo. A mít na to kolo, ne? Jakože, jo. Víš, já bych se nerad vrátil jako tady potom martýriu zase jako zpátky dolů. A to je easy, kámo, nám to jde, vole. Jo. No, tohle se bude horší teda. Skok! Tak ty vole. Skok! Co to bylo? Laser! Jeď tam nahoru. Pojď na kraj. Skok! Pojď na kraj, pojď. Skok! Jdeme. Dobře, no. Nemáme čas na takovýhle věci. Chceš hrát takhle tu hru? Dobře, bude mít hrát takhle. Tak ale počkej, tak pojď. Čekej! Dělej! No tak mě vytáhni! Dobrý, dík. Ty kráso, a tam jsou pak hejbací. Tak to je dobrý. To je dobrý nástřel. To je příšerný, ty vole. To je bomba absolutní. Počkej.
Drž? Jo. Hmm. Ten poslední jak skok je nepříjemný. Tam se musíme... ten chain dotkne, nebo cokoliv se dotkne toho laseru, tak jsme v hajzlu. Jo. Hele, ty první dva jsou jednoduchý, ale u toho třetího musíme... Hop. Stop. Hop. Dobrý. Tak. Stůj, a teď moment, stůj. Teď musí je... Tak. Woo! Ty vole, my jsme dobrý, kámo. Jsme lepší, než jsem čekal. Kam jdem, tady na střechu? Ne, tady je pokojík, mám pocit, ne? Kam netahej mě, vole! No, tak jo. Tady bude nějaký bullshit, vole, že se to propadne. Jaký boss fight. Může tady být boss fight? Já myslím, že ne. Já si myslím, že boss fight je sám proti sobě, vole. Jakože ty jsi sám svým šéfem. Jo. Jsi osvědčil simulátor. Tak jak? To je easy. Co dělá metro takhle vysoko jako v pekle? Jakože prostě to hraničí? OK. Ježišmarja. No jo. Já bych si klidně vzal metro, jako aby jsme šli pryč. Jo. No, udělali jsme progres, přece tak. Víš, co se mi jenom nelíbí, že ta vůbec se jako nehejbe, že jsem se jako nikam neposunul, víš? Jako co se nehejbe? Jo, tak tohle je pěkně hnusný teda. Ne! Se skočil moc pozdě. Počkej, co se nehejbe? Ta šipka nahoru, že jsme jako výš a výš. Počkej! Ta kulička je to, kde jsme? No. Jakože jsme třeba ve 30% té mapy? Mhm. Nebo to je možná ten první checkpoint! What the fuck? Počkej, to ne. Já myslím, že jo. To mi neříkej. Já jsem si... Hop. Narovnáme se. Hop. Dobrý. Jo, padám. Proč tamhle vypadá, jako že už tam nic jiného není? Myslíš? Proč jdeš nahoru po té střeše, vole? Nevím, protože co když bychom se měli jít, že jo? Myslíš si, že tam doskočíme tady? Nebo se jebneme od trubku? Z toho spodku. Odsud. Jo, dobrý. A co tady? Tady. Nebo ne? Tady jako... Oh, shit, sorry. Dobrý. Počkej, já se nepřitáhnu. Zachráněno. No. To mi teda přijde víc easy než ty kostry, ty vole, počkej, kam jdeme? Jo, tamhle. Jdem správně. To nevím. Dobrý. Jo, tamhle tady to projdem. Co jsou tamhle ty křídla? Nevím. Aha. Jenom jako coiny. Počkej, moment. Máme jít sem? Já právě nevím. A mám pocit, že jo. Počkej. Já se jo. Já se nemůžu, dobrý. Dobrý? Ty kráso. To jsme skončili celkem dobře. Okej, okay. Dobrý. To jsem dobrý. Nečekal. Tak je, tady to bude muset prostě dát najednou. Jo. Tak, jo, tři, dva, jedna, teď! Dobrý. Moment. Nespěchat. Nejsem tam. Hele, už jsme skoro u další části. Jo. Už to vidím, ten vrtulník, jo. Yes!
Yes. Kámo, my jsme fakt dobrý, ty vole. Yes. Let's go. Počkej, to je jenom vrtulník? Jo. Ne. Ne. Já jsem myslel, že to je konec. Já jsem myslel, že to je konec rady. Almost, kámo. Já jsem myslel, že to je konec. Brm, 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 brm. To není konec. Proč mi tohle co děláš? Ještě je nějaký kousek cesty. Ty krás, takže bychom třeba za jako lehce za prvním checkpointem, bychom třeba ve třetině mapy teď. Ne, ve čtvrtině. Já si myslím, že jsme vejš, ne? Ne, podívej se. Tady jsou tři checkpointy oficiální. Jo, takhle dobrý je, že nás to dalo na další stanici metra. Takhle. Já si myslím, že tohle by pro dnešek úplně stačilo. Dejte vědět, jestli chcete vidět pokračování tady té trýzivé hry. A když bude dost lajku, jak můžeme se trýznit i s Tomášem. Jde to hrát podle mě i ve třech řetězech, ne? Jo. Ne, ne. Jo. Ne. Já se chci, pojď se prohlídnout, kam až jsme jako došli, kámo. OK. Pojď až dolů. Tak jo. Tak tohle je náš dnešní progres. A kdybychom neměli zapnutý checkpointy, tak tohle všechno bychom museli dělat znovu. Tohle ale to jsme neušli jako krátkou cestu. Vůbec, no. Jsme vůbec neušli krátkou cestu. Nádhera. A s tímto pádem se loučíme. Čau. Čau.